Dneska mám dobrý den. Před chvilkou mi přišli poštou zrenovovaný těhlice přední nápravy. Musím se vám teda všem přiznat, že to předčilo veškerý mý očekávání. Je to fakt nádherný. Když jsem to tam posílal, tak to bylo prostě schnilý. Tady, jak je maznice, ta byla ulomená na jedné ze stran. Bylo to celý zatuhlý, jo. Ani se mi tady ten excenter nepovedl rozebrat. To jsem to se nevymlátil. Poslal jsem to na renovaci, protože nemám na to potřebný strojní vybavení. Prostě na to už bylo potřeba soustruh, výstružníky, jakovýhle věci. Tím já nedisponuju, takže než abych se s tím trápil, tak jsem to poslal. A teda opravdu udělal jsem dobře, protože za ty peníze člověk dostane opravdu krásně zrenovovaný celek a jako ušetří spoustu času. Takže můžu všem vřele doporučit.